Tak, zdravíme naše čtenáře. Právě jsme dorazili do výchozího bodu naší túry a za několik málo okamžiků se pokusíme zdolat v nočních hodinách, nebo lépe řečeno v brzkých ranních hodinách, sopku Pico de Teide, která je zároveň nejvyšší horou Španělska. Takže nám držte palce, ať se nám to povede. Sem jsme se dostali až na druhý pokus, protože auto, který jsme si půjčili včera, odmítalo vystoupat výškový rozdíl asi 2000 metrů a museli jsme proto zvolit alternativní program. A dostali jsme vůz kvalitní značky. Kdyby někdo chtěl vědět, je to Renault, který konkrétně mě vždycky dostane tam, kam potřebuju. Takže zatím se s vámi loučíme.